asi k ničemu, no, musíme dát nějaký mílý kily. Jako přímě nevím, komu to při volbách hodím. Já taky ne. Já taky popravdě nevím. Jako někomu to hodím, ale fakt nevím za kým komu ještě. Tak. Anathema Vault. Discover Anathema... A počkat, někdo přiběhl, nějací homeboys. A very fucking useful, no. Mají taky nějaký útoky, nebo ne? Tady musím dát ty melee killy. Ty vole, ale přišel jsem docela dost životů, popravdě. Disables all turrets within area, to je docela dobré. Disables all turrets. Tak to je dobrý chat. Tak to je dobrý normálně, to použiju na sweet anit, nic jsem neřekl. Nic jsem neřekl, chat. Proč tam nemůžu portnout? Aha, já jsem asi tady, ne? Ne. Proč tam nemůžu portnout? Tam ještě nemám port, nebo co? Co dělají ti paraziti na tom obleku? No, tam. No, ti paraziti ti dají jednu dobrou věc a jednu špatnou. Počkat, kurva, tak ale proč tam nemůžu portnout? Klipuju a uploaduju na YouTube, ne, prosím chat, serte na to chat, prosím. Chat, když dneska hitneme těch 1300 subs, tak zítra nebo v sobotu bude nekopará stream s Barčou. Tak. Budeme to dubovat oba dva. No vážně, real? A kurva, já musím přestat tyhle ty... A počkat, já už vím jak na ně. Já už teď vím jak na ně, prostě použiju mílíčko. Ty jsi skončil. Tak, jednu malfunkci už máme zničenou. To je dobré. Já nemám vůbec... Aha, počkat, já můžu disablenout ty turety, ne? Tak a ty turety by neměly fungovat teď. No. To je chytré, proč jsem to nepoužil dříve? Tohle to jsou vlastní turety. Já úplně zabudol. Mí nějaký enemák dole ještě. To je asi další protivná tureta. Střední možnost malfunkce, tak to zkusíme. A nemáme žádnou malfunction, nice. Create a Xenospike. Ne, počkat, víte, co uděláme? Použijeme tohleto ještě jednou, protože já potřebuju 4 itemy. Potřebuji 4 itemy, abych mohl... Jo, dobrý. Kurva, trošku se bojím teď, ale... Trošku se bojím, to jsou poměrně velká vrata a já nemám vůbec žádné životy. Že se bojím. No se jenom trojková pistole. Máme tam spadnout? Locate White Shadow Broadcast. Tady žádný broadcast teda rozhodně není. Geronimo! Ne. Já nemám životy na bose. Ne. Ne. Já nemám životy. Já nemám životy, chat. Já fakt nemám životy, kurva. Je. On má 3 fáze! Střílím úplně blbě, já jsem mrtvej. On má 3 fáze.
Já jsem zrovna neměl na tohle borce životy, prostě, ach jo. Ach jo. Haló, co teď? To je? Second chance? Co to ku... Já mám second chance? Je tohleto Call of Duty? Je tohleto kotko? Mám perk second chance normálně. Au. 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 Ok, teď už jsem definitivně mrtvej. Teď už jsem definitivně mrtvej. It's rewind time. Ty pazvuky, kdo jí daboval normálně. Edge of Tomorrow 2. Škoda, že nemáme třetí šanci. Ano. Je astronaut. Jaký astronaut? Nějaký psychonaut je tady? Jsme zase u toho baráku, no. Tak, máme tady první ryb. Chat, zapište si to, první ryb, ok? První rypenzí. Se nic neděje, ne, chat? Nic se neděje. To je v pohodě, ne? Tak kvůli všem těm malfunkcím, které jsme měli. Kvůli tomu. Kurva, kvůli tomu. Jinak už by byl ten boss mrtvej. Aha, takže fakt no. Čím více zabijím, aniž bych ztratil život, tím více mám jakoby upgradeů, no. To je ten adrenalin. Dobré no, dobré. Jak se jinak dnes máte, bando? Úplně na hovno, úplně na keket. Nejhorší den v mém životě. Je zase nějaká audio nahrávka? Ver to. Enhanced melee attack. Aha, já mám ten melee attack už, no. Ten melee attack mi zůstal. Zdravíčko. Zdravíčko, moji milí drazí, a to co je? Dálky mu moc neberu teda. Kde? Co tam dělá ten parkant? Mě bojí? On má přirozený respekt ze mě? Tomu se říká přirozený respekt ze silnějšího. Takhle bych se choval já, kdybych potkal Grznára. Je bych taky jenom utíkal. Ne! Ok, takhle debilně bych neutíkal, ale chápete mě. Zas takhle bych neutíkal. Ne, ukažte, tady je moderet. Je tam šance, že nebude malfunkce. Transport you to unknown location. Jdeme to risknout. Oh yes, baby. Baby. Zbraně. Už to je sama nula. Je sama nula. Karabina, to nechcem. Horizontal baráž, to nechcem.
Jsou úplný sračky. Jsou úplný sračky tady ty zbraně, do prdele. Samá nula. Samá nula. Tak to bylo pěkně slabé. Počkáme, už jdem na bose zase, nebo co? A jak mám jít na bose jako s touhletou zbraní? A s těmihle životy? Ale to je úplně k hovnu. Jak tohohle bose mám těch zabít? Už jsme viděli. Jo, ní nezabiju takhle. Jak mám zabít pistolí? Já ho s jedničkovou pistolí fakt nedostanu. No dobré, zabij mě. Zabij mě radši. Že já fakt nemám šanci. Dobré, zabij mě, to je marné. Nechápu, jako jak po mně chtějí, abych dal toho bose takhle rychle. Vole, ten nádech normálně. Ten je hodně. Ona dělá dýchací cvičení z Wima Hofa, nebo co? No dobré, tady možná, tady to vypadá už rozumněji, tady to vypadá jakože i stihnem nabrát nějaký zbraně. Tady to vypadá rozumně. Vojtěch by to dal, no však dneska uvidíme. Dneska uvidíme, čiže já se půjdu pak podívat na něj. Můžeme přebít i dříve, to mi to ukazuje. To mi to ukazuje. Fakt super, však já jsem dneska zvědavý na Vojtíška. Já se budu dívat. Tak. Co to je? To je bez malfunkce, dobré. To je klíč. Malfunction open secure gate. Tam je šance na malfunkci, ale zase velká. Tam je hodně velká šance, že se pojebeme. Wow. Ne, kurva. Jednou zařve normálně, tak zařvu já asi. Tak, konečně. Ukažte. OK, to vypadá dobře. To vypadá dobře, tato zbraň. Megusta. Zdravím. Ohoj. Jak to, že jsi zavítal na nejlepší český Twitch kanál twitch.tv/flygun.cz? Jak je to možné? Kde ses o tomhletom kanále dozvěděl? OK, tak tato zbraň píše. Tato zbraň píše. Tak ta píše teda. Dobrý. Adrenalin level 3. Doufám, že to není parazit zase nějaký altfire, instantly resets altfire cooldown. OK, to zní dobře. Co tahle ta věc dělá? Tomu bych musel dát mílíčko asi, předpokládám. Tohle to je dělané, abych to rozbil mílíčkem se vsadím, dívejte se. Pojďte se na to, chat. Aha, počkat, špatně. Pojďte se na to. Aha, že by ne? Tak to se ještě dozvíme, co s tím musíme dělat. Flashmate zase hraje Fortnite, kurva. Ach jo. Aha, to jsem střelil docela blbě. Ale tato zbraň je OP. Jak to, že je jenom nula? Nechám na toho bose ten reset toho altfireu. Karabina se mi zatím líbí. Přitom to není vůbec karabina, mi přijde, ale. Zahraj si s ním, ne? Vy jste dali unsubscribe.
Tak asi to použiju radši teď. Dobré, ale neschovávejte se, ne? Děláte machra a hajzdy máte na chodbě. Altfire cooldown by 3 seconds, prosím, žádná malfunkce, yes! Nechcu. Chtěl si nezběhat? Ano, ale moc dobře mi to nešlo. Nešlo mi to moc dobře. No jasně, zase, no jistě. Zase tenhle ten hajzlák. Dobré, vyřešeno. Kolik jich tu je? Fakt no, jsem přišel, jak funguje ten adrenalin. Fakt to tak je. Čím více zabijíte bez hitů, tím máte větší adrenalin a tím máte více vylepšováků, no. Takže na bose je asi nejlepší jít s adrenalinem 5. To nevím, jestli se nám povede, ale... Jaká je šance na malfunkci? Aha, žádná. Tady nic nebylo v tom, ale... Tam nic nebylo. Naučíme se něco nového. Naučíme se nějaký mechtle techtle. Zapisujte si, za chvilku to přeložíme všechno. Ano, životy nemáme. Nechci. Se líbí ta karabina. Karabina je fajn, příjemná. Už 4. měsíce. Kurva, drát i z Naraxi, díky strašně moc za 4 měsíce mezi námi ty zabijáků. Crimson Key zatím ještě nemáme, díky. Díky za 4 měsíce, jak by se hodnotilo grafiku. Ty vole, to nejde na 60 fps, že? Jede, no i když. Jo, to vypadá na 60 fps. Přijde mi to, že to jede na 60 fps. Grafika v pohodě. Grafice nemám moc co vytknout. V pohodě úplně. Pohodička, pohodindová. Takovej art design, který mi sice nevyhovuje, ale to nevadí. Tak, něco máme přeloženýho zase. Laud si myslel, že to jede 120 fps. No. Každý máme své zbožné přání. To by byla nádhera, opravdu. Já mám jít teď na bose? Nebudu to riskovat. Že nemám jít zas na toho bose? Oni moc chtějí, abych ho porazil už, že? Já fakt nevím. No a nejede. 120 fps, to bych neřekl, bych řekl 60, že to jede. Kurva, jak mám tohodle bose porazit? Aha, už vím jak. Touhletou super zbraní. Ale ta zbraň je hodně dobrá. A hlavně mám adrenalin na 5C. Takže mám určité výhody. Tak, první fáze je dole. To je hodně dobrá zbraň. Pole. Který už má skoro polovinu zase dole. To mě poser. Mám ještě nějaký životy. Něco málo, ale konečně. Ty vole, jak se tomuhle mám vyhnout. Dobré, poslední fáze, ale já mám hodně málo životů. Ach jo.
Ne, já potřebuji trošku více upgradeů, než jako toho bosse vyzvu. Ježišmarja, restart, prosím vás, restart. Tohle je ostuda. Co je tohle? Atropin key. To je ostuda, zas polovina životů v trapu. To je peklíčko docela, peklíčko. Nevím, tady je strašně málo místností, abych pozbíral věci, abych toho bose dal jednoduše. Ale ono to asi jednoduchý být nemá a to je dobře. A to je dobře! Kurva, adrenalin se mi resetoval. To asi resetuju celý tenhle ten run. Stojí za hovno. Tady máme ještě jednoho, ale ten padne rychle. Aha, a proč mu jako ten výbuch nic nevzal? To špatně namířil, nebo co? Bleh. Tak už dám. Weapon proficiency. Takže možná budu sbírat adrenalin o něco rychleji, mám 1.3. Já tady na vyšších patrech jsou životy. No. Neotravuj laskavě. Jsem použil výbušninu. Už tady, kde se tady vzal, však na mi na mapě nebyl vůbec ten depth shot. Máš špatný ovladač? Mám dobrý ovladač, chat. Mám dobrý ovladač. A já už vím, jak se tam dostaneme, dívejte. Já už vím, jak se tam dostaneme na ty vyšší patra, já už jsem to vychytal. Dívejte se, musíte se nechat potahat a jdete na to. A doplníte si životy. Karabina, please. Vůbec nevím, atropien key jsem vzal, ale to už jsem měl, ne? Jak se vede nejlepšímu československému streamerovi? Velice se mi líbí tvoje pochvala, takže teď se mám skvěle. Teď se mám skvěle, když jsi mě tak krásně nazval. To ocením, šéfe, to ocením. To je tady. Z nějaká databanka. Myslím, že až porazíte toho bose, tak jste tu hru dohráli. Tak to máte hotovo. Nemám dostatek obolitů. Bych to resetoval tenhle ten run. Se ptal na Vojtu. To určitě. Nedehonestujte mě neustále. Respektujte moji autoritu. Čem je jako Vojta lepší než já, chat? Čem je jako lepší než já? Nějaký upgradey tady už konečně budou. Ve všem. To mi nic neříká. Xenophagus. Prdele! To si strčte do prdele. Tady nemá minimapu. Xenospike. Mám dva Xenospike. Tak, co tady máme? Proficiency rate, ale můžeme dostat malfunkci. Nedostali jsme malfunkci, dobrý. No jasně, tady jsou ještě dvě bedny. Dvakrát tolik enemáků proti nám. Ten Altfire je úplně k hovnu tady tenhle ten. Jeden tady byl, ne, ale... Ne, vyřešeno, dobrý. Mám docela hodně bodů. Aha, tady mi jako nic nedroplo, jo? Perfektní. Mám velikou radost. Ach jo. Tady nějaká special roomka? Destroyed Grove. Co to je Grove? Já nevím, jak se ničí Grove. Aha, to je tady tohleto. Dobrý, vyřešeno. I destroyed a Grove.
Ty vole, to chcete po mně trošku moc, ne? Dobré, to byl špatný run. Byl špatný run. Jsem měl blbý altfire. Jsem měl unlucky altfire. Defeat Frike, no, já bych rád jako, já bych ho rád porazil, no. To byste mi museli dát ale něco dobrého do ruky. To by byla parádička, no. Kdyby tomu tak bylo, čus more, čus kvatroné, čus šéfe. Vojta by to zebral na one hit, však uvidíme dneska. Moc nepište chat, protože dneska to bude streamovat, tak uvidíme. Tak uvidíme. Se těším, no. Se těším. Na mě dneska toho prvního bossa ještě nedá. Jeden tady je. Aha. Ty vole. Tak to jsem dneska teda zvědavej, chat, no. Bez auto aimu by si plakal více, no to asi jo, no. Ale vy mi to odpustíte, protože vy víte, že já jsem PC gamer. Vy to víte, chat. Vy víte, že jsem PC gamer, a ne konzol gamer. Tak životy mám ale na maximu. Takže mi to odpustíte. Aha, já nemám Crimson Key. PC gamer. Měl více sprintovat, na to zapomínám pořád. Proč na to zapomínám, ale? Aha, to asi neojebem. Mám plné životy, nepotřebuju teď. Najednou mi to dává životy. Jebem tvojí mamu! To ti neomlouvá, sorry, no omlouvá, no. No to mi je přesně omlouvá, chat. To je přesně ten důvod k omluvě. Super. Super! Nechce se mi dát nějakou zbraň. Fakt sere, jak dostávám tady ty sračky. Já si kvůli tomu, že mám adrenalin na nule, že? Tak dostávám nulové zbraně. Kdybyste to dostávali podle adrenalinu, ty zbraně, to asi dostáváte podle adrenalinu. Ne, to je blbost, to je blbost. Dva, zás adrenalin resetován. Kavíčko. To asi není podle adrenalinu. By tam bylo maximum 5 jenom. Ale i když dávalo by to smysl. Okay. Vibrátor. Dávalo by to smysl. Že to je podle adrenalinu. Dávalo by to trošku smysl, no, ale nevím. Tak, doplníme životy aspoň. O něco. Princip těchto her je, že se nezlepšuje, když umíráš, velice jednoduché. Já se zlepšuju, chat, ale. Zlepšuju. To je tady tenhle ten altfire. Zlepšuju, fakt. Ale ne. Já jsem měl nechat tu pistolku radši. Mám hrozně malý prostor. To je kvůli tomu, že jsem si nenechal tu pistolku. Ta brokovnice je na tyhle ty debžoty úplně k ničemu. Reset. Reset. Měl nechat tu pistolku. Reset. Kde se to resetuje? To chci resetnout.
Jo, počkat. Restart. Yes. Jsem byl prostě unlucky, díky Znaraxi za 4 měsíce, ještě jednou díky, šéfe. No, pistolka mnohem lepší. Mnohem lepší. To je hned jiné čoromouro. Koupit či nekoupit, zatím nevím. Zatím nevím, zeptej se mě za 10 hodin. Když se mě zeptáš za 10 hodin, tak odpovím. Co je tady to? Metropien key. Trapošácký key spíšenou. Trapošácký. Jeden tady je. Mám dobrý adrenalin, kdyby mohla padnout nějaká lepší zbraň aspoň. Adrenalin 3, tak pojďme s tou zbraní. Pojďme. Ahoj, to pořád je začátek. Ano, tato hra je roguelike, takže když umřeš, jdeš od znova. A zůstávají ti pouze permanentní upgradey. A další Ether. Ten je permanentní například. Je to doplnění nebo maximum? Aha. Já to chci vědět teď, ok, kup to. Dělej, už jsi to koupil? Dělej, kámo, už jsi to koupil? Už to máš? To máš, šéfe? Jsem to dohrál? Perfektní, ale to vychází až zítra. Víš, že to vychází až zítra, ta hra, jo? Uvědomuješ si to? Tam je to hodí. O, děkuji. Ne, neděkuji, vole. Tak už neděkuji. Máte plné životy, tak ono vám to dá... Stan, jo, tak ono vám to vymaxuje ty životy, no. Další scout log. Takže něco jako Hades, yes, něco jako Isaac nebo Dead Cells. Spíš jako Dead Cells, no. I killed myself? Ona mluvila Little Satan? Little Satan, proč? A tak tohle asi, no jasně, to je zase tato sračka. Adrenalin reset, ne! Kurva! Zrovna je tady item a já mám adrenalin reset. To je za věc. Aha. To je. Jsem pičus. Konečně. Fix is all malfunctions. No, žádné nemám. Ooo, trojková karabinka. Musí tohle radši. Tak. A počkat, tady je zase dement. Jsou sice životy, které by se hodily, ale já bych spíše o ně přišel.
What is? Protection o 15%, to beru. To beru. Větší protekce, to je super. A tam bylo ještě něco nahoře. Nějaký secret. Dobré, nechcípáme. Nechcípáme teď, protože máme trojkovou karabinku. Máme dobrý rán, tak prosím nechcípejme. Bože. Proč to dělám? Sweet integrity critical, já vím. Já vím, kurva, netrapuš se. Třebuju životy. Nejsou tady nějaké životy, prosím? Prosím. Tady nějaké jsou, ale určitě nebudou zadarmo, se vsadím. No jasně, že nejsou zadarmo. Co je tohle teda? Aha. Na skle. Říká mi to, aha, mě to nedoplnilo životy. Ježíš Maria, mi to dalo jenom tuhle tu sračku. Co je tohleto? Tam... Teď můžu vzít i malfunkci, protože to si vyléčím. A dobré, nějaké životy. To nevadí. Počte, co to je? While stationary 75%. Tak já si dám tohle. Tak to jde do prdele. Dostal se v chance to drop resin on dead. Resin? Já mám radši resin, který použil Walter White, ale tak dobrá. Tohle je streamec, kde se nekřičí, cože? Ne, nekřičí. Rozhodně ne, to není náš styl. My křičíme při jiných příležitostech. Tak to vážně nechci. My křičíme pořád, ale ne, cože? Nádhera. Jako měli. Aha, tak to jdu pryč. To je mi moc líto. Tak, tady je portál, aspoň. Kuskokone, zdravíčko šéfe. Za chvilku už se budete vracet do... Ano. To jsem čekal. Přesně jsem na ty debílky čekal. Už jsem se na ně těšil. Aha. Jsem se na ně těšil. Co to sem, vole? Aha. Je hodně goodies. Vole, tady je fakt hodně goodies. Dobré. 99. Not bad. No ale teď musíme zpátky do pekla. Někdo, no ještě tady jsou, no. Hostile drop obilites into integrity, to nechci. Tady tohleto. Tak a už máme klid. Doplňuj. Tady se moc nedoplníme teda. Ty máš PS5, jak je to možné? And what this? Atropian key, ten jsme ještě nenašli. Tak, tady někde musí být životy schovaný. To nic. Ability. Ale jo, teď by se nám to hodilo docela. Počkej, já jsem neměl žádné ability, nebo co? Jo, aha, to musím teprve s... Aha, když to seberu! Jsem myslel, že ty, co mám? Aha, já jsem keket. Rychle, musím zabít nějaký enemáky. Neumí plavat nebo co?
Já jebem tvojho boha, fakt. Já už to nezvládám. Už to nedávám, chat. I can't no more. Už to ztrácím. Ona kurva neumí plavat, je to Tommy Vercetti nebo co? Tady ještě jeden. Neotravuj. Co prosím? Já musím hitnout mílíčkem? To je sračka, vy ho musíte hitnout mílíčkem, než do něj můžete střílet, no tak to je sranec. Co tady dělám? Nějaký upgradey? Mega hra? No ani ne, no. Tady mám statistiky. No ani ne, no. Obtížnost tady jenom jedna. A to obtížnost natrhnuky prdel. To je jediná obtížnost, která tady je. A to se mi líbí. V tom je ta krása. Ray drop. Nic zajímavého nenajdu. Ale. Tady to mám rád. To mám rád, ten blesk. Ty kulový blesky jsou super. Je level 2? Jeden, ne, ještě více. Ještě více. Adrenalin level 2, let's go, chat. Spolu to zvládnem. Cestou, necestou. Právě jsem složil novej song. Líbí se mám? Jsem čuro. Jaká je šance na malfunkci? Vysoká. Tak to suck my ass. Na aspoň trojkový adrenalin teď. Kdy to bude na Spotify? Snad zítra. Tožte. Máme 4 z 10 už. Šifry. Jsme na tom dobře. Nahoře ještě něco bylo. Ano, ano. Antropin key. Bychom měli. Už mám ten grif v ruce. Už to zvládám. Aha, počkat, ale tady je potřeba crimson key, že? Pokud se nepletu. Tam je potřeba crimson. Tak to nic. Ten sprint je ale řádnej teda od týhletý dámy, ta má teda hodně dobré kardio, musím uznat. I kardio game je teda next level. Tady někde mají být životy. A jaký je tady potřeba klíč? Ne, tady není potřeba žádnej klíč. Ale dostanete přes prdel. Aha, ten tady co dělá jako? Mám adrenalin 4 a nenechám si ho vzít. Kvůli nějakým tupcům.
Dobré, dobré, adrenalin 5, let's go. Horizontal baráž. Aha. Dobré, neotravuj ma teraz. Musím měl nechat tu pistolku radši. Jsem si měl nechat tu pistoli. Byla lepší. Zavolejte Johna Marianka. Tohle jíšky neviděl. Adrenalin reset, ty vole, jednou mě trefil, jednou mě trefil. Co to je? And what this? Mateo, děkuju strašně moc za to gifted saba. What this? To je zas ten pičusek. Ten to mílíčko dává docela dobré pecky, ale... Spinmo Blaster. Stagger Power, to nechci. Ty vole. A, karbina, moje oblíbená. Beru. Modified Sidearm. To nevím, jestli mi opraví všechny bolístky, ale je tady hodně dropů, fakt že jo, Ether. No nevím, co je ještě. To zatím ještě neznám. Repair Integrity o 5%, damage dealt per adrenalin level. Okej. Okay. Okej, okay, životy máme zpátky i v normálu. Dobrá zpráva, dobrá zpráva. Byl easy level docela. Nebudu lhát. Bylo docela easy. Tak, navýšíme si životy ještě. Bude dobré, to bude dobré. Obolits into integrity. To se nám může nikdy hodit. Integritu, kterou vezmeme, tak nám to přetransformuje... Tak nám to přetransformuje na životy. Tak, Sweet Integrity Increased, pojďte se na ty životy, pojď se na to. O, mám lepší, sorry. Mám lepší. No, tenhle ten level jsme zvládli. Bylo tady hodně nemáku, to je taková challenge roomka tady tohleto, no. Zdravíčko, Mateo, děkuju za toho gifty saba, děkuju strašně moc. Už nám chybí pouze 24 subů do 1300 subs, to se božerem. To se vožerem dneska, čet, normálně. Vůbec bych se toho nebál. Nebál bych se toho. Modified sidearm, 2 hvězdičky, nechcu. Nechcu. Teďka co on má? Jo, on má tuhle tu výbušninu. Dobré. Vožerem se, vožerem se. Tohle to zpívá Brutus, ne? Napijem, ne, jak to spí, to je ta písnička od Brutusu, ne? Opijem se, opijem se, opijem se, opijem se. Myslím teda, že to je od Brutusu. Probabilita je velká. Content clutch obolis, but it's infected with... Je tam malária, no, v tom. Damage Fabricator. Okay. Dej mi tady random item. Co to je? Neznám. Není tam vožerem se? Nevím, co tam je. Melee kills briefly increase speed. OK. Nebudu tady riskovat malfunctions asi. Fuck ne, chat, fuck ne. Vopijem se, vopijem se, vopijem se, vopijem se,
Opijem se. Už je takhle, se to tam zpívá. Ale nejsem si jistý. Já nejsem alkoholik, abych poslouchal takový sračky. Víte? Já poslouchám pouze kapelu Alkohol. Sorry, chat. Hrozná blbost tady to. Vám to říkal, že to je hrozná blbost? Co slza? Slza? Pecka. Peckovní kapela. To je, to má duši. To má duši, chat. Ale ten klíč už máme, ne? Suffer damage when using Atropian key. OK, vezmeme si to. Použijeme Atropian key. Tak je šance na malfunkci, ale to nevadí, to přežiju. Další slot, za chvilku budeme mít další vylepšený životy. Počká, tady jsou výšky životy, takže myslím, že budeme mít další HPčka, podívejte se. Integrita zvýšená. Já myslím, že teď už bych dal. Myslím, že teď momentálně bych toho bose dal. To nechci frajeřit, chat. Nechci frajeřit, já nejsem žádný vytahovák. Ale myslím, že bych dal toho bose teď. Adrenalin reset, to mě trefilo. To je pičus. Mega pičus. Vole, ale už... A jak se mám vyhnout tomu laseru? Firing má lejza. Tak aspoň level 1 adrenalinu. Ale nějaký životy mi vzali, parchaňky. Permanent weapon trait? Hardened 1, co to znamená, nevím, ale asi je to dobrý. Já ho prostě zabiju, než ten laser vystřelí, to bude nejlepší. To bude nejlepší, si myslím. Internal damage? A já jsem použil klíč. Attaching or detaching parasites repairs integrity. Aha. Aha. A jak můžu dát detach parazita? Nein, Rammstein! Proč jsou všude? What is? Detaches all parasites. Počkat, zkusíme to použít, to by mi mělo doplnit i životy. Všechny parazity máme pryč, ale někteří paraziti byli dobří. Někteří paraziti byli dobří, chat, teď když použiju tu R1, tak bych si měl doplnit životy. A to nejsou obelity. Jo, jsou to obelity, počkat. No, to vám doplní životy, když teď sbíráte ty obelity. No jo, choose Vojto, ty ješíš dneska na Returnal, je to docela dobrá hra. Není to vůbec zlé. Já si tam nemám o to, jak zaháknout ještě. Tuhle tu schopnost zatím ještě nemám. Všichni? Cantare? Bailare? Těším se hledat tak na dip Bitcoinu back na 41k. Tak to je pecka, tak to dneska prodám a koupím pak radši nějaký Ethereum. Kupuju Ethereum radši už, chat. Ethereum určitě zdvojnásobí rychleji jak Bitcoin. Já potřebuju na ten barák si vydělat co nejdřív. Takže není čas čekat, až Bitcoin zase bude mít svoji chvilku nějakou. Co to je? Open security gained containers but it's infected. To nebudu brát.
To nebudu brát, dejte mi už toho bose, teď jsem ready. Oh, wow, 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 mám 217, něco si nakoupíme. Tak, co je tady na výběr teda? Takže, Large Repairs and Major Amount of Integrity, to je dobrý. Personal Item, to nevím na co je. Low Integrity, Gain at Low Integrity, větší damage, méně životů, melee killy, generují tu energy, to nechci. Já si koupím asi tohle. Doplníme životy, to sám na toho bose bude hodit. Nebo bráško coin. Už je bráško coin. Já jsem se bavil s tím cápkem, co tady byl, ohledně toho baru v Ostravě, a říkal, že možná udělá Dogecoin drink. Že možná udělá nový marketing a že všechny drinky pojmenuje podle kryptoměn. Prostě jasná díra na trhu, no, zase mu doporučil legendární nápad. Takže to určitě budu promovat. Tady zase máme ten barák už, no. Mám ten klíč pořád u sebe ještě, nebo už ne? Haló, Papa Baker je tam? Není tam Papa Baker. Tak to má smůlu teda. Vamos, hoši, vamos, kde jsou? Weapon proficiency. Co mám enhanced vision, to fakt nevím na co je. Vidím své nepřátele ještě dále. Mám orlý pohled, no to mě poser. No tak to není dobré. Ne! Skurvený adrenalin reset. Proč vás to tak trestá ta hra za to, když dostanete jenom jeden hit? Jeden hit dostanete a už jste potrestáni. Už to říká ty, vole. Get good. Archangel, nemám kam jít. Co prosím? Já jsem ve skurvený pasky. Tak, doplníme. No. Ale no tak, vyfisky mě fakt, že jo. Tak počká, za chvíli budu mít ty upgrady. Já měnil furt suroviny a dělal s tou takovýhle bordel. Tepice. Půsal jsem hodina streamu spolu s Tomečkou. Já už bych to vypínal, otci mě si to neváží. Neváží, no Vojto, já jsem prostě nedoceněný komediální genius, ale to bude trvat ještě tak 10 let, než to docení a vzpomenou si, Ježíš Maria, teď jsem konečně dospělej a uvědomuju si, jak vlastně ten Melichar byl vtipnej a co pro nás dělal. Wow, momentálně mám 2 miliony na účtě, dám mu to všechno, protože jsem se k němu choval hrozně, tady máš Melíšku, takže v pohodě Vojto, oni si mě teď necení, jim to dojde časem, jak moc jsem pro ně dělal a jak moc humorný jsem byl. Já vím, já jsem prostě nadčasovej, můj humor je nadčasovej, můj gameplay je nadčasovej, to prostě je blbý, no, to se ocení zase až po mé smrti určitě, nebo tak za 10 let. Děkuju Vojtěchu, ty jsi jediný můj dobrý kamarád tady. Vždycky potěší, tomu se říká Vojto prodělečný stream, to ty neznáš. Díky šéfe, díky moc. Vidíte chat, i Vojta to přiznal, že si mě nevážíte. A to nebylo moc dobré, bylo moc moudré z mé strany. A. To chargeuje borci. Ten už to chargeuje, vole. Ten už to chargeuje, kurva. Ten už to chargeuje. Tak to chargeuj!